David Suchařípa, náš dnešní host na Frekvenci 1, je taky veliký sportovec. Hrajete golf, fotbal, hokej, kickbox. Ve kterém sportu si myslíte, že jste opravdu dobrý? A kde, jako si říkáte, no tak tady je to vyjde? Tak já myslím, že ten fotbal, co hraje od malička, tak tam asi nějaký dílčí úspěchy sklízím. Konec konců máme občanské sdružení, které jsem hrál, to Praha zabývá se dětskou.